No a já tady chci mít slepičku. A nikdy bych ji nezabil, bébé. To jsem teda strašně smutný. Kdo je smutný, zvedne ruku. Aha, vy nemůžete zvednout ruku. Tam takhle 3. Tam necháme kuřata. To jedno se ještě vezmeme. Tak. Máme jedno pečené kuře. Tak. Ještě se takhle. Budeme mít 2 pečený tyhle masíka. Tak. Jsem dopečela, udělala nám tady zatím světlo. No jo. A co budeme dělat? No, to bych taky rád viděl, ale já si jdu na to těžit písek. Tady nebudu těžit, tady budu těžit. Tam mi za chvíli, no, jsem to chtěl odpovědět, nechci jsem to. Tak si jdem vykraftit lopatu. Tak už kamenou si rovnou vykraftíme. A rovnou si vykraftíme krumpáč. Hop. Ježiš, já jsem taky nemáhla. Já už ani nevím, jak se dělá krumpáč. Ale já chci lopatu. Tady mám kopárnu. A já už budu se loučit. Tohle tady už mi roste strom. Tak čau a uvidíme se u dalšího díla. Tak čau.